Zaplněné hřiště rozářenými dětmi, spousta atrakcí, zábavy a možností se setkat s přáteli. To byl dětský den v Hodoníně pod taktovkou občanského spolku Benatura. Činností spolku je aktivně zapojit děti z dětského domova Hodonín a zeleného domu pohody do společenského života v Hodoníně. Díky podobným akcím se daří zbližovat tyto zdánlivě rozdílné světy. Uspořádat takovou akci není nic jednoduché. A tak jsme se zeptali paní Kataríny Kučerové, co je k tomu vedlo. K Benatura se rozhodla po tak dlouhé době, kdy občané nemohli vůbec nikam, zorganizovat pro ní takovouto krásnou akci, a to nejenom pro děti, ale i pro dospělé, kdy jsme se rozhodli, že uskutečníme Den dětí. Povolali jsme si k tomu agenturu DJ Milana Pahoreckého a z Teplic, která tady, jak vidíte v mém pozadí za mnou, uskutečnila takové krásné hry pro naše děti v Hodoníně a dospělí se můžou občerstvit u stánku, které jsou opodál. Co znamená vlastně Benatura? Benatura je nezisková organizace, která společně s 25 členy organizuje každý rok nějakou zajímavou akci. Je to nezisková organizace, předsedou je Judr Krabička, Vítězslav, a tato organizace se stará o takzvaný ples benefiční, každým roce se pořádá, bohužel tento rok jsme ho nemohli pořádat, ale povedlo se nám zorganizovat virtuální ples a tímto bych chtěla poděkovat i všem, kteří naň přispěli a pomohli tak Benatuře na další ročník zorganizovat tuto krásnou akci. A pak Benatura ještě pořádala minulý týden Tanec Jeruzalema, na kterém se zúčastnilo přes 300 lidí a dokonce jsme dosáhli i rekordu, že jsme v kuse tancovali tento tanec symbolicky pro dobu covidu až 23 minut. Takže opět děkuji všem, kteří se zúčastnili. Jak jsme mohli slyšet, jedná se o první akci takového rozsahu, kterou Benatura pořádá. A nutno podotknout, že se opravdu vydařila. Pro děti byly připraveny nafukovací atrakce, taneční soutěže, které pod taktovkou animátoru bavily všechny věkové skupiny. Aby toho nebylo málo, mohli návštěvníci zavítat do indiánského sídla, kde se konaly soutěže. Mohli si namalovat obrázek anebo se zaposlouchat do vířících bubnů šamanů doplněnou o hudební doprovod pravého indiána. Hned vedle sídla indiánů čekali na děti koně, které se těšili obrovskému zájmu. Z rozzářených úsměvů dětí bylo vidět, že se opravdu dětský den v Hodoníně vydařil. A jak byli s návštěvností spokojeni sami organizátoři? Je to nad naše očekávání, protože takovou velkou akci jsme ještě nikdy nepořádali. Nicméně občané věděli o této akci, byla velmi dobře propagovaná. Naše kolegyně z Benatury chodili převlečení šaška po městě, takže byla velmi, velmi dobře připravená. A já bych osobně ještě chtěla poděkovat Veronice Chramostové, která celou tuto akci řídí. Spokojenost dětským dnem byla jak u dětí a jejich rodičů, tak i u pořadatelů. A na co dalšího se můžeme těšit pod taktovkou občanského spolku Benatura? Já bych ještě v závěru, pokud se tento dnešní den úspěšně vydaří, pozvala všechny občany města Hodonína na naší akci, ale až v příštím roce, a to bude 5. března roku 2022, ples Benatura. Všichni věříme, že se to povede, tak přátelé, dojděte.